brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Bohatý program čeká Brňany 23. prosince v budově magistrátu na Dominikánském náměstí. Už 23. Vánoce na Nové radnici se zpěvem, pohádkami, výstavami, kreativní dílnou, autogramiádou, zábavou a prezentacemi pro děti i dospělé budou probíhat od 9:30 do 18 hodin. Letos zavítá i Hurvínek se Spejblem, prozrazuje za pořádající agenturu Snip and Company Ondřej Morávek. Hurvínek po slavnostním pozdravení představitelů města Brna ve 14 hodin tak zakrojí i dort ke svým 90. a následně ho rozdá dětem. Lákadlem je také trenažér z automotodromu Brno závodní motorky, možnost odnést si betlémské světlo, ohňostroj a účast mnoha hvězd. Tradičně bude probíhat také soutěž za ozdobu odměna, kdy všechny děti, které přinesou na novou radnici vlastnoručně vyrobenou ozdobu a pověsí na stromečky, které jsou na nové radnici instalované, tak dostanou dárek. Těch dárků je nachystáno několik tisíc. Už po druhé bude hostitelem brněnských Vánoc primátor Petr Vokřál. Tady určitě budu. A prostory včetně kanceláře primátora jsou otevřeny, takže velmi rád se s lidmi, kteří o to projeví zájem, setkám a případně promluvím. Českou premiéru komedie Červené komety nastudovalo Městské divadlo Brno. Volba termínu představení není náhodná, námětem hry je totiž předvánoční zhon okořeněný mnoha kuriozními momenty. O tom víc režisér Stano Slovák. Je to komedie plná zvratů a milých crazy situací. Myslím si, že posluchači se mají na co těšit, když uvidí bláznivé situace, které vytváří 7 herců a jeden kocour. V hlavních rolích Lily a Bibi Krolových se představí Ivana Vaňková a Andrea Zelová. Zásadní je i Lilin manžel, kterého stvární Jakub Uličník. K sestrám dramaturg Jan Šotkovský poznamenal. Jsou to dvě dospělé slečny, které mají své jasné společenské představy, které se v průběhu té hry pokouší realizovat. Dojde i na hudební překvapení a zástup Santa Clausů. Premiéra je naplánovaná na 19. prosince. Červené komety ale pobaví diváky i v poslední večer roku jako luxusní předehra. Hra silvestrovské party. Nejlepším sportovcem Brna se už podruhé stal lezec Tesly Adam Ondra. 22-letý vítěz světového poháru v lezení na obtížnost, třetí v boulderingu, tedy lezení bez lana na malých skalách a dvakrát stříbrný na evropském šampionátu neskrýval radost. Jedním dechem ale dodává, tentokrát jsem to čekal. Tak myslím, že letos jsem už to možná čekal, ale určitě loni mě to hodně překvapilo. Je to skvělá zpráva hlavně pro náš sport, protože si myslím, že náš sport je krásný. Možná spousta lidí o něm neví, že by ho ten sport bavil a díky tomu, že jsem se stal sportovcem Brna, což si myslím, že je krásný v konkurenci tolika dalších sportovců, tak si myslím, že by to mohlo pomoct, aby jsme ve skalách třeba potkávali více a více lidí. O poznání překvapenější byla atletická naděje, mimořádný talent ve skoku do výšky Michaela Hrubá. V roce 2015 vévodila aktuální mistryně světa do 17 let kategorii juniorů. Takže jsem to popravdě vůbec nečekala, protože byla tam Martina Sotková, která měla mnohem víc jakoby, úspěchů, což mi to tak přišlo, ale byla jsem příjemně překvapena, takže to bylo super. Vítězství mezi kolektivy obhájili hokejisté Komety Brno, mezi sportovními akcemi roku pak dominovalo MotoGP. Na další brněnské echo se s vámi těší Jitka Valášková. Brněnské echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.